Takže já vás zdravím, mé jméno je Playstick.cz a na dnešek jsem si pro vás připravil challenge se skořicí. To můžete vidět sami i tady, je to skořice, nic jiného. A do komentářů mi psali, ať s ním prostě skořici. Tak to jdu teďka zkusit, jak to dopadne. Ups, tak tady můžete vidět, je toho opravdu požehnaně. Tak a jdeme na to. No. A vodu. A no tak je to hodně příjemná pecička, ta skořice. A huba mě z toho pálí. Je to úplně taková hnusná chuť. No, takže já vám děkuji za shlédnutí a pro další úkoly a další challenge mi pište do komentářů. Zatím čus.